Podobně jako v aplikaci, i ve vaší webové administraci můžete pracovat s pohyby hotovosti a provést uzávěrku. V záložce pohyb hotovosti v sekci účty navíc naleznete i celou historii pohybu. U každého pohybu hotovosti naleznete přesný čas zadání, jméno uživatele, který jej zadal, a ve sloupci vpravo pak částku konkrétního pohybu. Jestliže máte v podniku více tabletů se samostatnou uzávěrkou, můžete mezi nimi přepínat nahoře vedle kalendáře. Zobrazit si můžete všechny pohyby hotovosti v daném období pomocí zmíněného kalendáře. I v administraci je možné zadat všechny operace s pohyby, které provádíte z tabletu. Všechny pohyby ve vybraném období si také můžete exportovat do souboru XLS nebo upravovat pohyb hotovosti. Přidáním pohybu hotovosti se zvýší nebo sníží aktuální stav pokladny o zadanou částku v závislosti na tom, zda se jedná o vklad či výběr hotovosti. Tlačítko Zadat počáteční stav je dostupné pouze po provedení uzávěrky. Jakmile počáteční stav zadáte nebo v aplikaci něco prodáte, tak zmizí a znovu se objeví až po provedení další uzávěrky na této pokladně. Při zadání počátečního stavu je možné zadat nulu nebo částku po poslední uzávěrce.